Jsou to podnikatelé anebo neziskový subjekt? O tom vede spor královéhradecký spolek HK Free s finančním úřadem. Ten partě nadšenců, která sdružuje tisíce členů, doměřil daně za více než 7 milionů korun. Spolek ale tvrdí, že není komerčním subjektem, protože přijímá pouze členské příspěvky, které vrací zpět do rozvoje spolku a umožňuje nejen připojení k internetu, ale má i spoustu dalších aktivit. Před 14 lety se dala dohromady parta lidí, kteří chtěli hlavně hrát hry. Počet členů jejich aktivit rychle narůstal. Ty lidi neměli možnost, kromě toho, že by ty počítače donesli na jedno místo a spojili se nějakým způsobem spolu komunikovat. Náš spolek už léta pořádá tábory, plesy, pořádá festivaly, pořádá schůzky lidí aktivních, které něco zajímá, chtějí přijít, chtějí se něco naučit. Kdokoliv chce, může se k nám přidat a může to svoje, co umí, tomu spolku dát. Spolek HK Free umožňuje připojení k síti nejenom v Hradci Králové a nejbližším okolí, ale prakticky po celém kraji. Já jsem do sdružení vstoupil přibližně před 2 lety se zájmem o sítě, protože jsem se chtěl dozvědět něco nového, co mě ve škole nedokáže naučit, protože zde je možnost se naučit hromadu teorie. Tady jsem vstoupil jako správce oblasti. Členové spolku platí měsíčně 290 korun, ale nejen za připojení k internetu. Ten členský příspěvek je vlastně podpora toho spolku. Ale podle úředníků jde o poplatek za službu a tak spolek musí platit daně. Ve skutečnosti je však hodnota členského příspěvku srovnatelná s cenami za internetové připojení, které poskytují komerční subjekty, jejich splnění je navíc zatíženo DPH. Navíc podle úředníků spolek narušuje hospodářskou soutěž. Tím, že HK Free navozovalo dojem činnosti spolku a deklarovalo svoje služby jako osvobozené od daně, získalo neoprávněnou konkurenční výhodu oproti ostatním komerčním poskytovatelům internetu na trhu. Podle našeho názoru žádnou hospodářskou soutěž nenarušujeme, neboť se pohybujeme ve své pomocné rovině, kdy jeden druhému pomáhá zapojit modem, připojit kabel, nastavit bezdrátový vysílač. Soudkyně Hradeckého soudu dnes dala jednoznačně zapravdu názoru představitelů spolku HK Free a původní rozsudek zrušila. Soud teď bude muset kauzu znovu projednat, než ale rozhodne pravomocně, spolek musí platit daně dál. Pro televizi Barrandov Bohuslav Štěpánek.